Ace, Shel Silverstein. Když se stavíš na kus řeči, je to konverzace. Když mi řekneš, venku prší, je to informace. Když si hezky povídáme, je to komunikace. Když se ale pohádáme, je to konfrontace. Pak si na mě naštvaný, což je komplikace. Já si tě chci udobřit, to je motivace. Když pak o tom složím verše, je to inspirace. A z těch ací dohromady vzniká civilizace. A když řeknu, to je skvělá báseň, je to provokace?